Dámy a pánové, jsme zase tady s nějakými lahvami. Je tady Krištof, jsem tu já. A to může znamenat několik věcí, protože Krištof se stará o několik značek. Ale už podle toho, co tady vidíte před námi, vidíte, že dneska je to zase Cihuatán s nějakýma novinkama. My jsme asi minule už, myslím, že jsme trošku týzovali, že něco takového přijde. Takže teď je to tady. A já asi začnu tím, co máme tady. Možná... Pokud nás poslouchají lidi, kteří si hodná neznají, jenom krátce, co je to vlastně za značku, o čem se budeme bavit? Tak, jednak ahoj Pavle. Díky ahoj Krištofe. Díky opět za pozvání, jsem rád, že se zase můžeme potkat po nějakém čase tady na tou značkou, protože vlastně naposledy jsme spolu řešili folklor a suerte, tak uběhla nějaká doba a jak všichni víme, tak si Suerte nás poměrně hezky zásobuje. No a tentokrát se nám povedly dvě věci, o kterých bude hnedka řeč, ale kdyby někdo ještě nevěděl, co je Cihuatán, o čem je řeč, tak je to jedna z těch mladších značek rumu, což je jako podobně benefit, mě to na tom hrozně baví, že je to jedna ze značek, na který je skvěle vidět, jak se ten rumový trh vlastně jako vyvíjí, je to živý. Tohle není značka, kdyby jsme poslouchali příběh jako pěti generací a jak to ze otce přechází na syna. A je to značka, která je vlastně ze Salvadoru, což bychom se mohli krásně dlouze bavit o té zemi ve střední Americe, a kde se sešlo pár krásných věcí, takzvaně terroir, hrozně bezvadné místo pro vlastně cukrovou třtinu. A tam se rodí tahle ta značka a Cihuatán je jediný v tuhle chvíli rum ze Salvadoru. Je tam jedna jediná destilérie, stojí zatím jedno z velkých jmen vlastně rumového světa, Gabriela Ayla, takže další značka, kterou vlastně vytváří žena se svým týmem. A je to parta mladých lidí, která dělá rum pro mladý lidi, je to na tom bezvadně poznat. A my jsme tu značku vlastně objevili tady těsně před covidem. No a za těch necelých pět let si myslím, že způsobila už docela nějaký jako v tom dobrým slova smyslu halo, nějaký podvědomí tady o ní je, takže další hračky, na kterých se můžeme těšit z té jejich produkce. Jasně, já jenom doplním, že to je teda vlastně asi podle té tradiční klasifikace jenom španělského typu. Přesně tak. Melasový. A my tady máme jednu věc, já takhle ukážu na kameru, Cihuatán Artesano Pineapple a když je tam ten pineapple, může to být jako vlastně, je to rum? Technologicky je to rum, splňuje to všechno. A když bychom začali teda od toho vlastně, řekněme, co je vevnitř, tak rum to může být kvůli tomu, že to nemá těch víc než 20 gramů. V tuhle chvíli je to 18 gramů cukru na litr. S tím, že je to ještě hezky rozdělený, 10 z těch 18, tak je čistě z toho ananasu. Vlastně je to normálně fruktóza přírodní. Jasně. A jak se tam dostal ten ananas? Maceruje se v tom 2 měsíce. Mm-hmm. Je to vlastně minimálně 10letý rum a 2 měsíce během toho jeho výrobního procesu, tak se v tom maceruje u kousky ananasu. Je to odrůda, která se jmenuje vtipně Golden Pineapple. Není úplně složitý název. A pochází vlastně z jedné oblasti, z jedné farmy uprostřed Salvadoru. Salvador mimo jiný je pro svoji produkci ananasu. Takže to není tak, že by museli tahat nějakou surovinu, která není, buď se k rumům nehodí, nebo není typická pro tu zemi. Spojili vlastně dva takové jako typické produkty, se kterými pracují. Takže se to vlastně jako nabízelo, že dřív nebo později s tím ananasem přijdou. Takže vlastně i ten ananas je přímo z El Salvadoru. Přesně tak. To znamená, že vlastně se furt držíme toho, že veškerá produkce probíhá na El Salvadoru. A mě asi překvapilo, já jsem to nevěděl, jakože, já jsem myslel, že to bude mladší rum, já jsem myslel, že takový jako 2-3 roky, pak vezmou ten ananas a vymacerujou, ale to je docela vlastně... Ale tohle má vlastně docela zajímavý jako příběh. My jsme dlouho se o tuhle lahev snažili a ten tlak nepřicházel jenom z naší strany, ale i od spoustu jako fanoušků Cihuatánu. Čas od času padnul ten dotaz, hele, je tady nějaký artezáno, bude to u nás k dispozici, je vůbec možnost. A to byl rum udělaný primárně pro Spojené státy, pro americký trh. A v Evropě jsme měli být první, kdo by ho měl, nebo nejenom v Evropě, vůbec mimo Spojené státy, tak protože samozřejmě pro Cihuatán Česká republika je velmi důležitý trh a to... Já jsem to avizoval na začátku, ale to, co tady ta značka způsobila, tak oni jsou za to hrozně vděční a svým způsobem jsme v takový jako unikát.
No a takže i to nám velmi, jako ten váš zájem těch fanoušků o tu značku, tak to samozřejmě pomohlo dost v té argumentaci, aby jsme tu AHEL získali. Nicméně byly tam nějaké logistické problémy, protože vlastně všechno se objednává napřímo ze Salvadoru, zná kontejner, přes Tichý oceán, do Holandska, proclík to a tak dále. Takže nás zhruba o nějakých 14 dní předběhlo Německo, že v tuhle chvíli už se to prodává v Německu. Jasně. Super. Hele, já bych to strašně rád pochutnal. No, já se zvědomím, jaký to je. Takže existuje jenom jedna cesta, jak zjistit, jestli je to dobrý. Ale mezi tím, co Krištof bude nalívat, tak já vlastně řeknu, že vlastně Sihlatán je taky jako moje srdcová značka, i když třeba teďka rumy španělského typu piju spíš méně než více, ale tady se nenechám ujít jakýkoliv plnění, který oni udělají, jakýkoliv rum, který vydestilují, vystařejí, protože nevím proč, ale ten chuťový profil mě prostě baví, je zábavný, možná tím, že je to pro mladý, ale to bude možná pro to, já jsem se toho tak chytil. No, jsi se chytnul týhle myšlenky. Ano, ta myšlenka se mi líbí, to znamená, že kdo pije Sihlatán je mladý. To by si mohli vzít jako klient, to jim pošlám ještě. I s fakturou. I s fakturou, jasně. No, já jsem ochoten, to by já přezláme. OK, naturální. A ještě, já bych možná zareagoval ještě na jednu věc, to byla ta číslovka, nebo ten věk, jak jsi řešil 3-4 roky. Protože samozřejmě tohle není jediný ananasový rum na trhu. Jo? No, vždycky v té češtině ananasový rum, jako všude to primárně je to rum, s nějakýma stopama ananasu, ale co jsem chtěl říct, vlastně napříč značkama na tom trhu jsou z různých lokací, různý odrůdy ananasu, nicméně tohle je v tuhle chvíli na trhu jediný ananasový rum, který vlastně na etiketě uvádí stáří. Hmm. Tože je takové jako něco, co malinko jako vybočuje. To je zajímavé. A desetiletý rum na poli, a když použiju tu terminologii ananasových rumů, vlastně neexistuje. Jasně. Ale tak to pojďme ochutnat. Ahoj. Ve vůni tam ten ananas je jako výrazně. Jo. Akorát je takový přezrálej bych. Přezrálej. Nakvašenej. Mně to normálně připomíná, když otevřeš kompot ananasovej. Jo, ano. Tak ani ne tak z toho ananasu, jako z toho nálevu. Jo, je to tak. A trošku mi to připomíná ve vůni vlastně takový ty francouzský, ty aranže a tyhle ty, jak je to mají naložený. A tady přitom není naložený, tady ho nemáme, to znamená, ta vůně je mnohem intenzivnější. Já tam mám v té vůně ještě jednu věc a je tam na konci, mě to přichází hezky do dřeva. Do takového jako z toho ananasu, že mě ta vůně hrozně jako evokuje k tomu, že normálně si k nějakém přičichneš, někdy si to stává, že u nějakých rumů to voní svace a je to prostě sladký. U nějakých je ten kontrast, že jako voní to svace a pak to chutná úplně jinak, což někoho baví, někoho ne, na to jsou různý názory. Ale tady já mám takový jako, že mě ta vůně jako rovnou říká, hele, nečekej nic jako extra sladkýho. No to jsem totiž jednou, no, protože jako nevoní to totiž jako propánově, že to bude sladký. To ne, to já, přesně, to tam není, to jsem chtěl říct, že to nevoní prostě jako, že to bude sladký. No, tak já se zjedeme. No. A vyloženě sladký to není. A vyloženě sladký, jako ten ananas je tam cítit, jako to tam jako úplně, jako to je neuvěřitelný, protože ty máš pocit, jako by si měl pusev ananas a pak to polkneš a zjistíš, že tam není. Že máš dřevěný klasek. Ano, jo, přesně. To je zajímavé. Jako, no, je to mnohem suší, než bych čekal. Hele, a prosím tebe, tak samozřejmě, ta otázka, která mě napadá, je to spíš, myslíš, napití, anebo spíš třeba do koktejlu? Já teď to bude vypadat, že se ti snažím z té otázky utéct, ale ve finále to opravdu takhle jako cítím. Oni to sice jako hodně právě pro ten americký trh jako proklamovali jako ano, je to báze do drinku, používejte to, nebojte se s tím míchat, což já, kdybych byl v baru, tak tuhle lahev a možná jako jednu z nejvíc lahví, co vůbec v tom portfoliu Sihlatánu je, bych se vůbec nebal použít. Na druhou stranu musím říct, a to vidíš sám, že je to bezvadný na samostatný pití. To je hrozně jako, mě na tom baví, že v té lahvi je cítit jako ten rukopis té značky, ale zároveň ti vlastně jako ukazuje, hele, co taky jako umíme udělat jinýho, že to naše standardní jako portfolio není, nemáme ty kapky na očích a neděláme jednu věc. Jo. A takže ta odpověď na tu tvoji otázku je to takový 50-50,
A záleží samozřejmě, kde má člověk ty úsečky, co pro něj znamená lahev za tuhle částku, jestli z ní chce míchat nebo nechce. No ale to vlastně nevíme. Kolik to stojí na našem trhu? Já možná jenom rychle ti odpovím, jenom řeknu ten, než abych řekl nejdřív částku a pak co z toho udělat, tak obráceně. A mám to zkoušený. Tohle bezvadně funguje se zázvorovou limonádou. Ananas a zázvor jako funguje. To zná velká sklenice, kostky ledu, jeden panák, siuatan, artezáno, zalejt vlastně ideálně zázvorová limonáda, fever tree, ginger ale, ne ginger beer, pátek limety do toho zmáčknout, aby se jako vyvážela ta kyselost s tou sladkostí a v tu chvíli je to bezvadný letní osvěžující drink, když se venku představíš 30 stupňů, grilovačku s kamarádama. No a co se týká té částky, tak tady jdeme trošičku vejš, ta lahev je vlastně jako situovaná lehce nad tu základní vlajkovou loď, což je Indigo, a za tu sedmičku je to v tuhle chvíli 1100 korun. 1100 korun. Zajímavý je to, já jsem ještě jako našim posluchačům, divákům neřekl, mě překvapilo, že vlastně pořád, a já jsem zatím měl jenom jeden lok, tak jako cítím, ten závěr je opravdu dlouhý. A já mi tam přijde, jako bych tam cítil na nějaký to koření. Protože jak jsi o tom zázvoru, tak v tom závěru mě přijde. Okay. Takže si myslím, že to, s tím zázvorem to bude fungovat parádně. Protože já už tam sám cítím takovou tu, jako až, jako pepř, zázvor, něco takového v tom závěru tam je. Mě to přichází z té vůně, já tam mám takový, když jsem říkal dřevo, tak bych šel ještě jako konkrétně jít nějaký jako santalový dřevo, takový ty, já nechci říct voná svíčka, ale a takový hodně to, aromatický. Hodně aromatický, to, co znáš z těch čajoven a k tomu ananasu se to prostě bezvadně hodí a já vlastně, kdybych teďka vytvářel drink, tak musím říct, že bych jako hrozně si hrál s ním jako ananas, ale chtěl bych tam to dřevo jako nějak prodat. A upřímně, já jsem z tohohle kdysi dávno jako ochutnával jednu šílenost a to je, že v tom bylo naložený maso, taková marináda na grill. A to bylo by podle mě super. No bylo by bylo to geniální. Jako, a mně se to hrozně, já si pamatuju, jak se otevřel ten grill, ale má to vylítlo a zase jako využití. Jo? Že to nemusí být jenom čistý pití, koktejl, dá se to využít i v té kuchyni. Ale pro mě je strašný překvapení. Čekal jsem mnohem víc sladkosti, mnohem víc jednoduchosti v té chuti a jasně. Tohle není žádný karony, ani se to s tím nemá rovnat, jo. Ale jako fakt mě to překvapilo, že jsem čekal, že to bude sladší, jemnější a tohle je fakt... Ale jako obecně Siuatan je vlastně značka, která... Kdyby se mě někdo zeptal, kdy to mám pít, k čemu to pít, nebo jako k čemu vlastně Siuatan je, co komu řeší za problém. Tohle, a ode mě asi člověk nikdy neuslyší, že bych nějaký značky hanil, ale... Je tady prostě určitá skupina lidí, která prostě přechází od těch fakt jako typických rumů španělského typu, z toho jako sladkého. Teď si myslím třeba Diplomatico, která je hodně jako samozřejmě čokoláda, káva, tak. A prostě věci typu Barbados, Nelita, Jamaica, co se jako nakousnou a tak, je pro ně prostě moc. Tohle je přesně jako bez, obecně Siuatan je bezvadná značka, která přechází z toho jako fakt sladkého rumu do těch jako, řekněme, náročnějších kousků. A tohle je úplně typický zástupce toho jejich stylu. A nevím, jestli to máš taky tak, já mám před sebou ten panák a mě to hrozně jako nutí ta chuť se k tomu vracet. Je to hrozně pitelný, mě to jako prostě baví. Jako, a zase, jak si teďka povídáme, tak já už bych se zase jako napil. Jo, určitě, určitě. No, napijem se, ale něčeho jiného. Protože my tady máme ještě jednu láhev. A tady strašně zajímavý, ta se jmenuje Nantli? Nantli. Jo. A to je vlastně jedna z těch služek, kterou oni... Jo, protože já jsem, když jsem to hledal, tak jsem dal do Google Siuatan Nantli Rum, vyšel mi Warehouse, ale vyšel mi jeden z jejich, jakoby pro mě nejlepších rumů, který oni vůbec nevyrobili. A tam jsou právě ty složky. Jo. A jedna z nich je právě ta Nantli. Matka. Přesně tak. A to je vlastně tohle ta krásná láhev, tyhle ty nádherný modrý krabici, která měla by to být 20 letý rum, je to tak? Doteď, co jsme si povídali, tak byla vlastně taková jako předkapela. Jo, a teďka přichází ten hlavní band, kvůli kterýmu jsme si koupili lístky. A to je přesně Siuatan Nantli. A asi fanouškům Siuatanu... Nebo ukážu takhle láhev na kameru. Není potřeba úplně jako představovat ten název, přesně v překladu matka. Siuatan obecně hodně pracuje s tou vlastně majskou kulturou, ty lahve jsou vždycky, když nejsou pojmenovaný přímo po těch bozích, tak minimálně každá ta lahev je vlastně situovaná k nějaký ty pověsti, legendě, mýtu.
No a správně jsi řekl, že Nantli byla vlastně jedna z těch komponentů, složek. No a co je důležitý, já jsem tady na začátku říkal, že Siwatan je přesně ta značka, která ještě jako nemá x těch generací, nicméně nějakou dobu tady je. No a rok 2024 je poměrně výrazný mezník té historii, protože slaví 20. narozeniny, takový velký kulatý. Všechno to začalo v roce 2004, kdy se parta lidí vlastně jako setkala, měla tu společnou myšlenku, pojďme tady vyrábět rum, což bylo v době, kdy vůbec netušili, jak to dopadne, řešili finance, logistiku, neměli tu surovinu, jo, a do jistý míry by se dalo říct, že to byl takový vlastně jako hezký, já nechci, aby to vyznělo špatně naivní, ale takový ten jako romantický sen, no a samozřejmě v tu chvíli dali jako zrát nějaký rumy, no a teďka po 20 letech je vytáhli, začali z nich míchat tohle, na tohle směs vlastně ani maximálně, ani minimálně, to je vlastně směs 20-letých rumů. Jsou to ty první, vlastně, co jim nazrálo, to první zásoby, které vlastně uložili ke zrání. No a teď je vyndali, v určitém poměru je namíchali mezi sebou a samozřejmě ten příběh toho Nantli, té matky a tomu jako odkazu k té přírodě, k tomu jako obecně dědictví, se kterým oni hodně pracují, je natolik silný, že logicky tu lahev prostě pojmenovali potom. To je vlastně něco, kdy tady jsme řešili různě jako Siwatan, úroveň fanoušků, jak dlouho se k tomu kdo z nás věnuje, tak tohle je prostě zatím to nejstarší, co od nich vůbec můžeme dostat. Nikdy nic tak starého nenalahvovali. Dobře. Můžeš nám teda nalít? Mě by zajímalo, vlastně jako víme, že je to teda blend 20-letýho rumu, způsob výroby je vlastně stejný, je to melasa, kolona a tak dále, jo, ale co vlastně nevíme, a já nevím, jestli my to víme, a to jsou sudy. To jsou sudy. Oni používají několik různých dřev, že jo, protože to jsme měli i možnost si vybírat. To jsme se měli, to už jsme zažili. Jo, jo. Víme, v čem je vlastně tato 20-letá anniversary láhev Nantli? A čistý ex-bourbon. Čistý ex-bourbon, takže klasika. A to je dost daný podle mě i tím, že tenkrát toho tolik neměli těch sudů, jo, jako na začátku no, písní cesty. Jo. A pro celý svět tohle bylo, protože každá značka vždycky, když má nějaký ty výrazný jako narozeniny a tak, tak si něco nadělí těm svým fanouškům, tak nejinak to bylo i tady. A v lednu jsme s nima začali řešit tenhle projekt, takže já jsem se o tom dozvěděl poprvé v lednu a byl takový hezký novoroční dárek. A pro celý svět bylo udělaných 3520 lahví. A my máme? My máme 300, což de facto 10% zhruba. 10 plus minus. Plus minus necelý 10%. Když si to jako představíš, máš, vidíš ty palety a ty kartony, jo, jak to sjíždí jako z té plnící linky, ty si představíš, že každá ta desátá lahev míří do Česka. Jasně, jasně, jasně. Super, OK. Hele, ta vůně je strašně příjemná. Jo, jako ten bourbon podle mě je v tom krásně jako cítit. Jo, ta sladkost, jemnost, všechny tyhle ty věci. Mě to připomíná. Je tam trošku ten pepř, já tam mám nějakou malinkou štipovost. Jako je tam. A to znamená, že tohle je limitka. Těžká bych dokonce. Tohle by mělo být furt, jakože když to dovezete, tak to prostě bude. Přesně tak. Jo, jo. V tuhle chvíli my jsme dovezli 300 a 300 lahví. Jasně. A tohle se prodá a už to prostě nikdy nebude. To je jako jednorázová záležitost, když to řeknu velmi nešikovně, teď a nebo nikdy. Tohle je něco, co můžeme relativně dovážet bez problémů. Samozřejmě jsme tam limitovaní nějakýma těma logistickýma problémama tím, že to prostě vozíme přes půlku světa. Jo, to znamená, teďka tím chci říct, že když to doprodáme, tak nám bude chviličku zase trvat, než to naskladníme. Jo, není to tak, že druhý den to zase bude. Ale tohle je úžasný. Já jsem měl tu... Ale já jsem úplně šokovaný. Nebo takhle, nejlepší rum podle mě od Siwatanu byl Nahual. Okay. Jo, to bylo podle mě jako nejlepší láhev, která mě osobně chutnala. A mám ještě nějaký láhve doma schovaný. I když do toho zahrneš jenom pardon, ty folklory, všechny, co jsme různě měli. Jo, nebo ty jsou trošku bokem. To je těžký, no, protože tam byly ty specifické sury, ale řekněme z takových těch běžných láhev. Těch běžných. Ale tohle je fakt jako super. Jo, tohle se vsadím, že kdybyste kdokoliv z vás dostal ve slepý degustaci, tak si netypnete, že je to Siwatan. To ne. To jako... A myslím si, že by si měli i dost problém typnout, že je to španělský typ rumu. Jo, jako... Je trošku
stlačí, jo, mm-hmm. ale ne moc, jo, prostě je tu sílu tam, a kolik to má vůbec procent? To je velmi vtipný. V obě ty lahve, teda tu odpovím dobou, v oboje má 40%. A samozřejmě, samozřejmě takový logický dotaz by bylo, jako, hele, mají 20. narozeniny, vytahují z těch skladů to nejstarší, co mají, jo, a opravdu dělají jako i v rámci limitek, je to fakt limitka. A udělají to jenom 40%, není to takový jako nudný. No ale ono, když to ochutnáš, tak ti nepřipíde. No ne, jako, hele, strašně zajímavý. Já kdybych to měl k něčemu přirovnat, tak mě to jako typově připomíná některý rumy z Barbadosu, jo, jakoby, ale vlastně ta siuhotánská sladkost, která je typická pro vlastně skoro všechny, ne všechny, samozřejmě třeba právě ty speciální sudy, tam už to samozřejmě jako nebylo, ale tohle tam je to fakt strašně příjemný. Já v tomhle mám ale normálně dochuti, jak to spolkneš. Tak já toho obecně teda nejsem moc velký fanoušek, nějakých jako ostrých chutí, ale tady to přichází velký tý štipovosti, až jako chili lomeno zázvor, a, ale to mě vlastně baví tady. Jo. No tady v té vůně, já jsem třeba to koření neměl, ale v tom závěru tam je, to je jako krásný. Je to hodně kořenitý. A ta vanilka tady není nějak jako takový dominantní prvek, že jo, siuhotánu. Tady vlastně ta vanilka v chuti moc není, bych řekl, a ve vůni je taková jako hodně v pozadí a vlastně mě baví v té vůni taková ta kombinace. Tý sladký vanilky, ale toho koření, jo. A tohle samozřejmě, hele, tohle je jako nějaká součást vývoje té značky. Záleží tady, jako jestli člověk tou jako součástí chce být. A za mě teda tady si můžeme bavit i jako o vzhledu, jo. Za mě tohle je jedno z nejkrásnějších lahví. A když jsem to viděl poprvé, že jo, na fotkách, v nějakém jako dokumentu, než jsem měl tu lahve fyzicky v ruce, tak pak mi přijeli vzorky, tak jako taky moc to nevodná, ale za mě jako i designově toho je jako jedna z nejhezčích hlavích. Mám ten příběh vzadu, vepředu to máš číslovaný, tady zrovna jsem se ani nedíval, co jsme vytáhli. 997. lahev. Jo, je to podepsaný od Gabriely, jo, a tak krásný korkový, vlastně ne korkový, ale dřevěný špunt, tak jak to máme rádi i s logem siuhotánu, že jo, vygravírovaným nebo vypálený a přesně nějaká ta technologie. Vypadá to jako fakt strašně hezky a jako ta chutně strašně překvapila. Já jsem čekal něco mnohem jemnějšího, mnohem sladšího a ono, ta sladkost tam je, ale zároveň... A až teď, po nějaký chvilce. Je to opravdu poctivý rum a já si myslím, že tohleto bělá hevka musí mít, no prostě to se nedá nic dělat. Ale když už ji musí mít, jo. Takže 300 lahví, tohle se bude doplňovat, tohle se doplňovat nebude. Kolik stojí tato láhe, ta druhá? Tady samozřejmě ta částka je větší. Ano. A tady se dostáváme na 5 500 korun. 5 500. A což je samozřejmě částka, která, nebo takhle, v té částce je schovaná opravdu to limitované množství. A je tady jako... A zase 20 let? Přesně, zase ano. 20 let, no. To jsem chtěl říct, ano. Jednak je to limitované množství, zároveň je to těžce limitované zboží, přece jenom jako 3 500 lahví, opravdu není nějaká velká částka, nebo velké množství. Zároveň jsou to opravdu 20-letý rumy, to je další věc samozřejmě. No a poslední, co je, tak člověk v té částce má schovaný i to, že se opravdu stává součástí nějakého jako příběhu té značky a platíš si jistou jako exkluzivitu, kdy moc lidí jako na tom světě nemá tu možnost prostě tohle jako ochutnat a být součástí tohohle. No. Jasně. Co mi se líbilo, já jsem chtěl zmínit jednu věc. Ty jsi vlastně ani jeden z těch vzorků nechutnal. Ne, dopředu. A dopředu, přesně tak. A u obou si vlastně jako reagoval tím, jako zapůsobil na tebe ten wow efekt. U obou si, kdybych se tě před 20 minutama zeptal, co očekáváš, což jsme mohli udělat, a tak si čekal u obou dvou jako něco úplně jiného. U obou si byl milé překvapený, to jsem rád. Je to tak. Ale tak já si myslím, že zbývám poslední informace, a to, kdy si to bude možný koupit. Jo? Tak. My to natáčíme v pondělí. Dneska je pondělí. Ale asi to asi budete poslouchat jindy než pondělí. Jo? A záleží dost na tobě. Teďka, no, teďka to už je na mě. A dneska máme kolikátýho? Dneska máme 22. 22. To znamená, kdy? Ten to jde ve čtvrtek. To znamená 25. 25.
To znamená, a máme nějaký konkrétní máme čas? Máme čas, máme 15.00. Takže ve čtvrtek 25. dubna 15.00 tyhle ty láhve si budete moc koupit. Těhle těch je teda jenom 300 pro český trh, víc jich prostě nebude. No a mě by zajímalo, až to ochutnáte, tak abyste nám k tomu napsali, jak to chutnalo zase vám. Budu hrozně rád, to by mě jako zajímalo. Protože pro mě teda obojí jako velký překvapení, každý trošku jiným způsobem. A myslím si, že určitě zajímavý rumy. A pro mě je super, že se ten Sihuatán i pro mě jako pro fanouška jako posouvá, že furt dělá něco, co mě dokáže překvapit. A to je, myslím, já bych možná potom měl ještě, já jsem si to schovával nakonec. Dobře. Jako z rukávu vytáhnu ESO nebo z podstolu pod pultovku. Rozumím tomu, že samozřejmě za tu částku a to ne každý bude chtít třeba hnedka otevřít. Ale zároveň tam bude ta zvědavost, jak to chutná. Že jo? A já jsem měl možnost dostat pár lahviček jako vzorků. A to znamená taková jako motivace pro ty z vás, kteří v ten čtvrtek v 15.00 budou ladit to warehouse.cz, warehouse1.cz, tak pro těch 10 nejrychlejších je k tomu ještě lahvička se vzorkem. Super, no tak to je dobrá zpráva, protože jako to ochutnání mi na tom přijde opravdu nejzajímavější. Takže ještě jednou 25. dubna 15.00. A Krištof, já ti zase moc krát děkuju za, co, já jsem zase příjemné chvilky s Rumem. Na zdraví. Na zdraví.